Starosta Prušánek a místostarostové Dubňan, Mikulova a Boskovic zastupují Českou pirátskou stranu na svých radnicích poprvé. Místostarosta Břeclavi obhájil svůj post už podruhé. Tady v Břeclavi, co bych mohl mluvit sám za sebe, tak jsem rád, že se rozběhla jako větší diskuze o tom, jak dohnat to podfinancované školství, které máme vlastně jak na investičním majetku, tak obecně v těch projektech. Začínáme velkou přípravu konektivity do škol, abychom dohnali nějaký jako standard vlastně v základních školách, co se týká připojení k internetu, to je velká akce. Další téma je přilákat organizátory větších akcí. Nedávno se povedla hokejovo-kulinářská akce, kde se vybralo 250 000 korun na dětské oddělení břeclavské nemocnice. A k tomu nejzkušenější pirátský místostarosta pomáhá v práci novému mikulovskému. Podařilo se nám poměrně rychle přizpůsobit nebo otevřít radnici. Zastupitelstvo jsme posunuli tak, aby se ho mohli účastnit občané. Převedli jsme pirátské vysílání, online vysílání na město, to znamená, že ho dneska už vlastně zajišťuje. Otevřela se ordinace praktického lékaře, pracuje se na vyhlášce rušení nočního klidu i omezení negativních vlivů turismu pro poskytovatele ubytovacích zařízení. A jsme v Dubňanech. Co se tady povedlo pirátskému místostarostovi Michalovi Švagerkovi? Co hlavní se povedlo a co už máme těsně před výběrovým řízením, tak je pořízení 6 fotovoltaických elektráren, kde máme spočítáno, že ušetříme minimálně 1 000 000 korun ročně. Na to nám bude navazovat zpracování energetické koncepce, která by měla ušetřit další peníze. A při dnešních cenách energií máme ambici, abychom ty ušetřené peníze vložili buď do investic, anebo do aktivit spolků třeba, nebo naší základní školy. Řeší se tu i plynulost provozu. Obec má 2 problémové křižovatky a revitalizace školního hřiště. V plánu je skatepark, workout i parkour. V Boskovicích se místostarostovi Radkovi Šamšulovi povedlo zřídit komisi pro životní prostředí, která zde na úřadě neexistovala. Momentálně pracujeme na zlepšení mediální komunikace města s veřejností. Rad by do zastupitelstva předložil návrh na zřízení výboru zastupitelstva, který by se této problematice věnoval. A v tomhle roce nás čeká výběrové řízení na redesign webu, na nový web. A nakonec jedeme do Prušánek za pirátským starostou Zbyňkem Němečkem. Byť je to jenom 20 týdnů, tak si myslím, že se nám povedlo poměrně dost věcí. V první řadě to, co jsme slibovali už před volbama, a to je víc se otevřít lidem, víc komunikovat, a to je právě to, o co se snažím a pravidelně dělám, že informuju lidi každý týden o tom, co se v obci děje, co jsme dělali. Mám otevřený kalendář a když je něco zásadního, tak teď jsme měli první veřejné projednání a to je přesně ten formát, kde u zásadních věcí se máme sejít a máme se s lidmi pobavit a říct jim ty naše záměry. Povedla se dostavba čističky odpadních vod a řeší se popraskaná škola. A tam bylo důležité, že jako nové vedení jsme této akci dali tu prioritu, kterou bylo potřeba této akci dát, protože opravdu škola to je výkladní skříň naší obce. Z jižní Moravy pro Českou pirátskou stranu Zdeňka Kárná.